Nekřič. A Aničko, kolik je ti roků? 7. Ne, kolik ti je opravdu? 7. Kolik je tohle? Malíček. 2. 3. 2 ti jsou. 2. 2. A jak se jmenuješ? Anička. A jak dál? Jak dál? Nevím. No, jak se jmenuje ta babička jedna? Matola. A ta druhá? Šaňa. No a ta druhá babička se jmenuje jak ta, jak nemá pejsky? Já to nejím. No Černohorská, ne. Černota. Ty jsi taky Černohorská. Já nejsem žádná černota, já jsem Áňa. No teď jo, Áňa Černohorská. Nejsem Áňa černota, to se neříká. To se říká. A kde jsme dneska byli, Aničko? Nevím. No, odkud jsme se teď vrátili? Žela by to. Ne, Aničko, teď jsme byli plavat v bazénu. A bože, au. A co se tam stalo v bazénu? Že ty já utopila. Ale, ty jsi kecka, co se stalo v bazénu? S tou žábou? Že utopila. Ne, kde jsme ztratili tu žábu? No, bože, ne já. To víte, tam. To budu nánu. V tobogánu jsme ztratili žábu, veď? Jo, ty zabačila. Ty zabačila. A koho jsi tam měla ty sebou, když Tereska měla žábu? Pamatuju se, já si. A ta se nestratila? No, Jak to? protože mě nezubila. Aha. Těle je tam